120. Bordel. Levá 3. Dlouhá kat. 80. Brzda levá 1. Bordel. Do pravé 5. Za mostkem 50, pravá 1, do levé 1. 50, horizont, levá 2. 20, levá 3 dlouhá, utáhne do čtverky, tyč. Do pravé 2. 30, levá 1, do pravé 2. Do levé 2 tyč. Do pravé 2 utáhne. 30, bordel. Levá 3 tyč utáhne, do pravé 2, dlouhé. Váže pravá 3 kat, do levé 2 kat. Do pravé 2, 50 na rovnej. Pravá 1, levá 1, horizont, brzda, pravá 2, do levé 4 tyč. Pravá 2 utáhne do čtverky, přes most, tyč. 50, levá 2 dlouhá, utáhne do čtverky. 30, pravá 3, do levá 4 tyč, bordel. 50, brzda pravá 5, bordel, kat. Do levé 3, bordel. 130 na rovnej. Brzda levá 4 tyč, utáhne. 30, pravá 3 dlouhá, utáhne 4 tyč. 200. Levá 2 váže, pravá 2 tyč. 30, levá 2 tyč, pravá 2 tyč. 250 na rovnej. Brzda levá 3 po horizont, zprava skočí. 10, drž. Levá 2, 50, pravá 3, váže pravá 2, dlouhá, tyč. 50, brzda, levá 4, dlouhá, tyč. 20, brzda levá 6, odboč, hlína. Odboč na hlínu. 200. Brzda pravá 7, opatrně. Drž, výborné. 250 na rovnej. U balíku brzda pravá 1, brzda retardér zleva. Máš asi zasrané gumy, opatrno. 30. Levá 1, 250. Horizont levá 1, u sloupu. Váže pravá 3 tyč. Do levé 1. 50 hop, brzda levá 5. Váže pravá 4 dlouhá. Do brzda levá 5, odboč, hlína. 100. Pravá 1. 50, brzda levá 6. Bacha na tu levou 6. 50, pravá 1 po horizont. 30. Levá 2 dlouhá. Utáhne do levé 3. Pozor na tu 3. 150. Brzda, pravá 5, odboč. 300. Horizont probrzdí, retardér vpravo, za. Pravá 2. 100, pravá 1. 100, levá 1. 50, pravá 3.
pravá 3 u křížku, bordel 300, Hodně bordel. brzda, brzda, pravá 6, zabalík, odboč. 200. Brzda levá 4, tyč, bordel. 50, levá 1. 120. Horizont zleva 120. Pravá 1 utáhne do trojky. 50, pravá 3. 100. Levá 2 přes horizont, 250 na rovnej. Horizont zleva skočí. 300. Pěkně. Brzda pravá 2, brzda retarder zleva. Horizont zleva. 250. Brzda levá 3 tyče. Levá 3 tyče. 150 na rovnej. Pravá 2 po horizont, tyč, váže levá 1. 80. Ta pravá go Levá utáhne. 1. Pravá 1 po horizont. 120. Brzda levá 4 po horizont. Levá 4. 30, pravá 1. 50, brzda pravá 5. 50, pravá 2. 50, brzda levá 5, odboč. 30, levá 1, dlouhá, dlouhá. 50, levá 1, váže brzda, pravá 4, zabalík do úzkého. Horizont 200. Brzda pravá 3, do levé 5 za barák. Do pravé 2. Horizont zprava. 50. Levá 1 utáhne do dvojky dlouhé tyče. 120. Levá 3 tyče. 100. Pravá 1 otevře. 80. Pravá 2. Brzda, retarder zleva. 100. Brzda levá 6. Odboč na most. Do úzkého. Za ní pravá 2 tyč. 30. Pravá 2 utáhne do čtverky. Do levé 3 tyč. 100 na rovnej. Brzda pravá 6. Odboč přes most. Pozor. Váže levá 5 za balík. 30 levá 1. 80 pravá 1. 100. Přes křižovatku asi skočí. 100. Pravá 1. 30 brzda levá 6. Na mostek úzký, pozor. Váže levá 4 tyč. 200. Brzda pravá 4. 120. Levá 1. 150. Pravá 2. 50. Pravá 1 otevře. 50. Pravá 2. 30. To je Pravá pravá 2 přes horizont. Pravá 2 přes horizont.
Na ručce, nestůj na brzdě, jo? Jo.